výběru bude ta horzíta první nebo druhý. Já to... Konečně si zpomalil, když jsi ho byl tatínek. Já jsem si tě musel na zemi vrátat, ale... Tam brzdě, jo? Jo. Jo, Mroučku. Jo, Mroučku. Ne, ne, brzdě! Jsem bílej. Jsem bílej. Teď to rozpálíme. Ales, opři se nožičkama. Mezi stromy. Já si zastavím, pokud jsem mrtvaj. To si musel fakt natáčet znova? To si jen